Krásný den, vážení diváci. Moc rádi vítáme ve studiu opět manžele Křížovi. Krásný den, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den vám všem. Dobrý den. Už jsme se nějakou chvíli neviděli, tak dovolte úplně na začátek otázku, jak se máte, co děláte, co nového, jak vám běží život? No, tak jestli mám začít, tak samozřejmě máme se dobře. Teď už je to mnohem v jiných energiích, protože asi jak mnozí diváci určitě letos zachytili nebo možná i prožívají, tak letošní krok je velmi, letošní rok je velmi výživný. Ale výživný. O těch nových krocích je ale to možná, také hodně. Ano, možná právě, že letošní krok, ten náš životní krok, je velice zásadní. A my ho spolu letos vnímáme, že tam, kam teď nasměřujeme naše kroky, když jsem teda řekl ten krok, takže od toho se samozřejmě zase bude odvíjet ta nová budoucnost, ta nové zítřky a pozítřky a ty nové spolupráce a inspirace, které k nám přichází. Byl to také výživný rok? No, takže byly tam i trápení, byly tam i bolesti, byly tam i nějaké zdravotní potíže a spoustu dalších věcí, ale myslím, že v tom nejsme sami. To je jenom možná dokazujeme, že nebo i vám, že se to jde to napříč společností, protože jsou lidi, kteří třeba to měli finančně, kteří to měli ve vztazích, někdo to měl ve vztahu se zvířatama, někdo to měl v zdravotních potížích, někdo s dětma, všude se, nebo na pracovišti, všude se něco prostě tak razantně proměnilo, nebo proměňuje ještě, že se nevím, jestli by bylo pravdivé říct pohoda, krásně, perfektní, jako jo. Asi bychom to dokázali bychom to zahrát, o tom nepochybuju. Že bychom to opravdu dokázali zahrát, ale tohle je naše výpověď toho, jak to prožíváme a co se děje. A samozřejmě tvoříme. Tvoříme pořád naše krásné výrobky a připravujeme spoustu nových věcí. Já mám teď obrovskou radost z toho, že milí diváci, na to bych vás chtěl možná upozornit, že budeme brzy zveřejňovat jeden náš obrovský energetický zářič ze dřeva, co jsme vyrobili. Je to fakt jako něco největšího, co jsme... Můj syn, já jsem už tak jenom lehce pomáhal, teď nám to visí doma v bytě a je to tak nádherný, že když se na to dívám, tak mám pocit, že se otvírá nějaká brána. Takže brzy to budeme zveřejňovat, už se na to chystáme, až se mi tomu dá takový jako antre, takže sledujte naše stránky nebo vůbec tam, kde se my pohybujeme, tak to uvidíte. Z toho mám velkou radost a chceme tohleto rozvíjet. No a pak samozřejmě nejsme tady taky náhodou, protože chceme vás pozvat, především mimo to, o čem si budeme povídat, chceme vás všechny srdečně pozvat. Do Betlémské kaple. Do Betlémské kaple. 17. prosince. 17. prosince. Od 18 hodin bude probíhat naše divadelní, nebo... Tamhle. Divadelní. Nebo tady. A nebo všude. Bude probíhat naše další část. Asi bychom to nenazvali divadelním představením, protože je to spíš světelné počínání, jak tomu říkáme, protože no, my jsme... To nám tady řekla vlastně Alžběta, vlastně no. To tak krásně pojmenovala, a kterou moc... Srdečně zdravíme. Zdravíme. Takže to je pozdrav i tady. A světelné počínání v Betlémské kapli letos pokračuje. A samozřejmě vy už víte, že se jmenuje... Světlé nitky nad námi. V nás, okolo nás. I kolem nás. A také pro vás. Takže vás zveme srdečně a byli bychom velmi, velmi rádi, kdybyste naši pozvánku přijali. Protože, jak už někteří dobře vědí, to není jenom se přijít podívat, užít si nějaký hezký prožitek a i s tím hezkým vánočním vlastně nádechem, protože už tady máme advent, ale že tam budeme i společně působit, budeme tam společně vytvářet něco vědomně pro daleko, zase pro tu naději, pro ty zázraky, pro tu
co bude přicházet pro ty pomoce. Takže někdo z vás může přijít podržet světlou nitku za sebe. Nebo za někoho jiného. Nebo za někoho jiného. Nebo za národ. Za nějakou myšlenku, za nějaké přání, za nějaké poselství, které prožíváte, nebo které byste chtěli, aby se ve společnosti projevilo. A těch možností, jak co do té světlé nitky člověk může dát, je obrovská spousta. Takže věříme, že právě s tím časem vánočním, kdy se přání plní, obzvlášť, že můžeme tady tím pomoci i tomu současnému dění, současnému prožívání, abychom... A určitě také prožít to, že se máme vzájemně a že se o sebe můžeme opřít, že spolu prožíváme to všechno, čeho se nás všechno dotýká. Všichni jsme, jak se říká, jak už jsme mnohokrát tady určitě řekli, že jsme na jednom jevišti a všech se nás to dotýká. Takže podržet světlou nitku a pobýt pospolu, je to vždycky krásný zážitek. A... Letos tam bude zase trošku ještě něco nového. A to je, že tam budeme mít živý zpěv, který minule jsme vyzkoušeli. Bylo to velmi krásné a zabralo to, takže letos tam budeme mít zase tu naší zpěvačku, Milou Rozmilou. A kdo ví, třeba se někdy z toho stane muzika. Krásný, hudební. A už teď víme, že vám už na příští rok připravujeme něco úplně zcela nového pro Betlémskou kapli a i pro vás. Na co se můžete těšit, ale to vám ještě neřekneme, protože to by nebylo to překvapení. Ale dneska to jdeme domluvit. Dneska to jdeme domluvit přímo do Betlémské kaple, takže bude to dál. Máte se na co těšit. Máte se na co těšit. Takže to asi tak ve té zkratce jako k tomu, co teď chystáme a co nás teď velmi, velmi naplňuje. Já jenom přeju, ať se dílo podaří i dneska, když budete domlouvat. A jak jste o tom teďka takhle mluvili, tak jsem vlastně si uvědomil, že jsme takhle zase téměř na konci toho roku. A chtěl jsem se zeptat, jak důležité je podle vás v životě člověka vlastně víra, v něco věřit? A jak je důležité třeba na konci roku nějakým způsobem rekapitulovat? Tak když to budeme mluvit za nás, tak jsme si zrovna o tom teďko s manželem povídali vlastně v souvislosti s okolnostmi a ději, které se teď odehrávají. A uvědomili jsme si, nebo já jsem říkala, že si právě, že si uvědomuju, jak právě ta víra v tomhletom na mě nebo nám vlastně dává tu velkou sílu na to, abychom vlastně ty věci dokázali vidět ještě z větších souvislostí a vlastně čerpali z toho právě ten klid a to poznání toho, že určité události a věci, které jako takhle se dějí, takže jsou vlastně v podstatě jako samozřejmě i ozdravujícím procesem, který v tom jakoby probíhá a děje se v tom. Přestože bychom moc rádi měnili věci, hlavně můj manžel, protože je takový bojovník, který mi sedl na koně a vyrazil by hned věci měnit, ale člověk ví, že musí prostě chvilku počkat, že určité věci se prostě předběhnout nedají a musí se nějak prostě udát a uvědomujeme si, že právě teďko je to možná ten největší čas nebo největší příležitost, kdy člověk právě musí být jako teď v tom klidu a vyčkávat a být připraven na to, že ten náš čas ještě jakoby přijde a bude mnoho situací, mnoho setkání, třeba i lidí, kteří budou potřebovat pomoct nějakým způsobem třeba povzbudit nebo ukázat cestu, nebo právě tím směrem, tím, kterým koukáme my, že ten pohled vzhůru je vlastně to, odkud člověk právě čerpá tu obrovskou pomoc k tomu, že nejsme sami, nikdy jsme nebyli. A tenhle ten vánoční čas je vlastně právě časem, kdy můžeme vlastně se dotýkat těchto událostí, které jsou vlastně duchovně do toho zakomponovaní, ať je to zrození Ježíše Krista a mnoho dalších krásných čaro dobrodějných událostí, které nám vlastně mohou pomoci vidět
za to všechno a vidět v tom tu naději a to, že ta cesta z toho vždycky je a byla a bude. Ono možná, jinak je to, jako děkuju za tuhletu otázku, je velmi, velmi důležitá. Myslím, že je velmi důležitá, že jste se dotkl něčeho, co aspoň za mě si myslím, že bude ve společnosti jako narůstat, jako určitá potřeba něčemu důvěřovat, co je neměnné, co je spravedlivé, něco, co vnímáte, že se o to můžete opřít. Ať se vám děje i to bolavé, i to dobré, ale že to prostě má nějaký smysl, že to má nějaké východisko, že to má směr, že to má nějakou opravdu pravdu, jako, že to není lež, že to není něco, co někdo mediálně vytvořil, tak jak právě dnes lidé prožívají na celém světě, že jsme zneužíváni, že se smazávají určité prostě lidské hodnoty, na kterých jsme vyrůstali a které byly prostě, snad nikoho by nenapadlo, že by se to někdy mohlo tak zvrátit a tak jako dostat do protikladu, do paradoxu, doslova do paradoxu, že si možná mnozí ušli říkají, čemu věřit, v co můžu důvěřovat. Pokud teda pominu, že si důvěříte, jak důvěřujete v rodině, manželce, svým přátelům, dětem, ale dnes ta doba je tak, nebo já bych neřekl, doba je krásná, jako, protože v té se zračí i příroda, zračí se v ní právě ta pravidelnost, jak se krásně zase mění, jak podzim, jaro, zima, teď přichází. Vemte si, kdyby člověk mohl tohle ovlivnit tak zásadně, že by to smazal, smazal by hranice jaro, léta, podzim, zima a přesto, že to není hranice tím způsobem, že vám jaro skončí a druhý den, teda jaro začne a den předtím vám zmizí sníh. Ne, jaro už začne kvíst a vy jste schopni ještě v posledních dnech jara někde zvidět sníh. Je to přechodová hranice, takže to není jako, že teď řez, říznej řez. Je to přechod, je to nějaká jako most. A tyhle ty přechodové hranice, ale kdyby je někdo smazal, tak myslím, že to by bylo úplně tak kategoricky, by to proměnilo naše vnímání, náš biorytmus. A my si o tom nepřemýšlíme. My to bereme jako samozřejmost. Jako samozřejmost, že prostě se ráno probudíte a bude světlo. Prostě bude. A kdyby někdo mohl tězat, kdyby nějaký ten lump, nějaký ten zlojet nebo zloduch tady v lidském těle mohl vzít páku, tak já nerozsvítím. Teď to slunce nepustím. Teď nepojede. Žádný měsíc. Žádný hvězdy. Mě budete poslouchat. Jak se roztahuje vlastně tady ta nepříjemná, ten nepříjemný vliv těch mocných a těch lží a všeho toho manipulování, jak se to roztahuje, tak to nahlodává samozřejmě lidi, kteří právě by potřebovali mít tu důvěru v to, co pro ně má smysl života, v to, co pro ně má tu lidskou hodnotu, kdy člověk vůči člověku nemusí být ve zlobě, v nenávisti, kdy si můžou prostě hledat slobě k cesty, můžou nacházet porozumění a můžou to být i různé kultury národů. Jedna kultura, druhá kultura. Protože dovolte mi to možná říct, položme si teď i tady v tom čase, který přichází, ten vánoční čas, kdy vlastně máme oslavovat zrození Ježíše Krista, a až potom někde vzadu si postavit ten stromeček a dobře, tak jako tohleto, ale já myslím Vánoce jako opravdu to zrození někoho, kdo nám dal to krásné poselství, kdo nám dal tu tolik lásky a tolik požehnání a tolik světla a naděje, že to nedokážeme ani dodnes. Mnozí, myslím, že vůbec lidstvo nedokážeme to ještě úplně uchopit a nějak to prožít vnitřně, aby se to stalo mým životem, aby se to stalo mým opravdu vroucím přesvědčením, ale ne dogmatem, který je živoucí. Protože Ježíš věděl, že se vlastně lidé proměňují. Já jsem třeba letos na demonstraci a prožil velice hezkou věc. A stál jsem tam, protože samozřejmě jsem vlastenec srdcem i duší.
A nestydím se za to. A nikdy se za to nebudu stydět. A je to taky jedna moje, je to taky část mojí víry, mojí důvěry. Ale nad tím vším je ještě moje ta víra, důvěra, ta duchovní. A já jsem si tam prožil ten moment, který bych si moc přál, aby se nějak jako dostal do národa a do lidí, aby ho pokusili zachytit. A to je, že když jsem tam tak stál a viděl jsem tam tu různorodost lidí, já jsem tam stál ze svého přesvědčení. A vidím tam fakt jako různý typy lidí. Někteří byli v klidu, někteří byli jako rozhněvaní, někteří byli hodně rozhněvaní. Teď každý používá jiný ty jako, jak by to řekl, ty hesla, křičí a chtěli by to změnit hned. Projevy. Projevy. Já chápu to rozčílení. Já chápu i ty, co jsou v klidu, chápu i ty, co jsou v tom rozhněvání. A tak jsem tam tak stál a uvědomoval se, že kdybych vytáhl jakékoliv další téma, které by mohlo, nějaké důležité téma, které do dnešních chvíle pro nás bylo jasné, srozumitelné, téma, které se nedá nikdy ani nabourat. Takže by se z toho davu vlastně zase rozčištili lidi. A kdybych to téma vytáhl já, takže by mě možná ukřižovali. Možná by mě vynadali, otočili by se proti mně. Byť stojíme vedle sebe, jakože teda teď to myslíme všichni stejně. Chceme ty levné energie, chceme, aby prostě to bylo jinak, aby nám nelhali, chceme svobodný média a tak dále. A teď to nebudu rozebírat prostě, ale... Takže by se to mohlo otočit proti mně najednou. A přestože stojím a že myslím si, že jsme všichni zajedno. A že by mě měli porozumět. Když už jsem tam přece s něma, že jo, a držím tu vlajku. Tak jsem tam zachytil najednou obraz Ježíše na kříži, kdy on vlastně, a už tou cestou vlastně, ty křížové cesty, když šel, tak si uvědomoval vlastně tu různorodost a tu obrovskou proměnlivost lidí, nestálost lidí, a přesto, a že udělal obrovské věci, obrovský zázraky, mnoho lidí mu pomohl, vyléčil. A stejně to nestalo. A nakonec na tom kříži, to je pro mě to nejzásadnější, za tady ten rok, to je jedna z nejzásadnějších myšlenek, kterou si teď ještě doprožívám, a je to pro mě možná i pro mě nějaké poselství, ale rád se o to podělím, když se teda dotkl té víry, protože se to týká i té víry, co pro mě znamená. Že on jako syn Boží klidně mohl říct, nebo nemusel říct vůbec nic a nechat to na otci, aby s lidma naložil tak, jak si zaslouží. A on přesto všechno řekl, Bože, odpusti. Oni nevědí, co činí. Ta hloubka tyhle ty věty, když už teď cítím, že teď nemůžu ani tady doprožít, protože mě vhání slzy do očí a obrovskou energii té Boží lásky, toho porozumění, pochopení. On mohl říct taky něco jiného. A měl by na to právo, jako v tu chvíli. Jo. A tak jsem si tak říkal, i kdyby se to otočilo na ty demonstrace, nebo kdybych třeba vnesl nějaké téma, které by se nikomu nelíbilo, nebo prostě to, tak vlastně stejně jako on nevzal lidem tu svobodnou vůli, protože nevzal jim tu šanci, že se zrovna zítra můžou probudit. Už pozítří můžou ve snu prožít něco tak zásadního, že vyhlásí ministr financí něco úžasného, co potěší celý národ. Hmm. Že prezident se probudí a řekne tak něco zásadního, že když už mu teda zbývá jenom pár měsíců, tak povzbudí ten národ. A že kdokoliv se takhle může probudit, protože... Ale že povzbudí ho jak? Ale povzbudí ho, teď nechci říct, jako jak, jako... Mírem. Ano, mírem, klidem, že mu dá bezpečí, důvěru, že vzbudí v nich tu víru, důvěru, že spravedlnost existuje, že pravda existuje, že existuje probuzení. Probuzení člověka. A že mír je to zásadní také. A že lidi nemusí válčit, nemusí se nenávidět, můžou se věci řešit, můžeme se najít pochopení a pro spoustu věcí, ale zároveň musí přijít k odpuštění. Mm. Ale odpuštění je to není, že řeknu, tak promiň, to není odpuštění. Odpuštění je trošku daleko hlubší proces, který bych
skoro si troufám říct, že pokud někomu odpouštím, tak to není z minuty na minutu. To prožíváte nějaký čas. To se vyvíjí. Aby to opravdu bylo odpuštění, že za pár let to nevytáhnete jako zbraň. A ty jsi mi tenkrát, a vytáhnete to jako trumf, abyste mu podrazil nohy nebo abyste mu vrazil kudlu dozad. Tak to nebylo odpuštění. A tohoto se děje i mezi státy. Děje se to mezi národy a je to špatně. Je to velice špatně. Protože tak, jak si sobě říkáme, že někdy je to o nás, že nám něco vadí, to si vyzrav, to si vyleč, hele, to je tvůj problém. Tak někdy by se mělo říct, hele, ty národe, to je tvůj problém, to si uzdrav, jako, to si vyřeš. To je to stejný, jak ve velkém, tak v tom malém. Jako. To je, že to, tak se to, ono to v ten vesmír se pořád vlastně zobrazuje i do toho, až do toho mikro vesmíru, že to funguje. A ta důvěra a víra pro mě je něco tak zásadního, že já už bych nechtěl bez toho žít. Už bych nechtěl to vyměnit. Nechtěl bych, protože já jsem se stal víc člověkem. Stal jsem se víc mužem, než když jsem byl předtím. Protože se někteří třeba muži to cítí, ale bojí se říct, ano, jsem věřící. Já se nebojím. Ano, jsem věřící. Ale je to můj způsob, protože já jsem přesvědčený, že moje víra je čistě, no vůbec každá víra člověka je jeho osobní vztah. Jako já mám osobní vztah s mojí ženou a s mými dětmi, tak můj osobní vztah, moje víra s Bohem je čistě osobní. A nemám tam prostředníka. Nemám tam církev, nemám tam nějakou organizaci, která mě to zprostředkovává a která mi občas řekne, hele, to jsi jim takovou dělal špatně, jako jo, ale to přijď teda, to si vyspovídáš. Jako jo. Jako to ne, to tam nemám. Já tam mám, víte co? Já tam mám svědomí. Já tam mám svědomí, které když udělám co špatně, tak tě fakt tlačí. A pak musím jít se omluvit, mám chuť to napravit, a pak mi opravdu se mi stane, že to můžu napravit. To jsem přiveden do situace, že mi ten vesmír pomůže. Ukaž se. A já to napravím. Jo, takže to svědomí je pro mě taky, a to se souvisí, já teď jsem zase trošku odbočil, ale pro mě ta víra je velmi, velmi důležitá. Je to něco, co lidé podle mě budou potřebovat stále víc a víc, protože si nemyslím, že se svět změní takhle. Zítra, na týden. Přestože si to opravdu vroucně ze srdce přeju, ale že to má tom svůj vývoj. Zase to má svůj proces. Tak. A my můžeme vlastně druhé lidi jenom inspirovat svým příkladem a svým příběhem. Proto vlastně ty světlé nitky vnímáme také vlastně jako... Jak jsou důležité. Ano, jak jsou důležité a že vlastně v tom příběhu je to zase formou příběhu vlastně předáno lidem to, že není to, že měli byste, nebo kázat, nebo tak, ale že právě v tom příběhu je to vlastně zakomponované a nastavené tak, aby vlastně lidé mohli vidět, že to jsou vlastně jako univerzální zákony. Dobře míněné rady, které vlastně ostatně vždycky byly takhle míněny. Dalo se to do toho slovu zákony. Na toto slovo se mnoho lidí třeba naježí, že v tom vidí něco, jako ty musíš, nebo... Ale jsou to dobře míněné rady, takže vlastně ten... Když jste mluvili o té křížové cestě, o Ježíšovi, o víře jako takové, myslel jsem na lidi, kteří třeba se dívají a v tuhle chvíli cítí, že jsou úplně na dně. Už blíží se konec roku, cítí se špatně. Žádnou víru, jako pan Kříž popisuje, necítí, neví, jsou úplně ztraceni. A já se chci zeptat, jestli v tom obrazu té křížové cesty, toho, jak Ježíš jde, jestli nemůžeme třeba trošku parafrázovat to do stavu, když necítíš žádnou víru, prostě nějak vykroč. Znova se postav a zkus najít něco, co tě nebude těšit za rok, ale teď. Jestli to tam nějak vnímáte, nebo jestli to vnímáte jinak. Jako určitě se tam dá jako v kontextu, teda, jestli to tak myslíte, teda v tom kontextu té křížové cesty, tak přestože to vlastně může na ty lidi působit jako utrpení. Ale to teď nechci rozebírat. Ale určitě každý v kontextu možná těch světlých nitek. Jako, ale, že každý den, každou chvíli
člověk, já nevěřím, že teď si tak uvědomu vlastně, že vlastně asi nedá říct, že lidi nemají víru. Já si taky myslím, že každý. Že to nejde snad ani normálně jako dokázat. Jako. Protože kdybychom se o tom měli začít bavit, a můžeme klidně vyjmout všechny ty duchovní aspekty, o kterých se, tak mi nakonec si troufám říct, že bych je přesvědčil, že ji mají. Že ji fakt mají. A ne ze mě, ani z mojí ženy, ani z něčeho jiného. A jenom, že prostě to tak nevidí, nebo si to nedovolují. Mm-hmm. Nebo možná třeba mají špatné zkušenosti třeba jenom z nějakých, já nevím, jak je to z minulých životů, nebo teď. Že, nebo rodiče, nebo... Že vlastně ten pojem té víry a vlastně tady ty pojmy jako Bůh, Ježíš Kristus a syn člověka a jiní, prostě, že to mají vlastně spojení s nějakým špatným prožitkem. A jakmile najednou to zavání trošku nějakým tady tím směrem, tak vlastně se naježí a nebo si to uzavřou úplně a nevnímají to, ale vlastně ona jako by ta křížová cesta, ona vlastně jako křížová cesta, no. Kráčíme cestou všichni a víme, když se jako začneme na ten náš život dívat, že vlastně ty situace a prožitky, přestože bolí, že nás vlastně jakoby posouvají právě a zastavují nás v tom, abychom si uvědomili vlastně, že ta cesta je k tomu, jako k tomu světlu nebo k tomu poznání toho, proč jsme tady, odkud jsme a kam se máme navrátit. Že ta země vlastně je uspůsobená, je tak daleko od zdroje vlastně toho světla, takže my se tady musíme mnohem víc namáhat a musíme se a učíme se spojovat s různými pomocemi, s různými inspiracemi, který vlastně, zase je to v té hře, se snažíme trošku nastínit, že vlastně ty světlé nitky, to je vlastně, že my nejsme nikdy ponechaní sami, že ta láska stvořitele je vlastně tak dokonale jako zhmotněná, nebo tak uspůsobená a tak lidskému duchu z lásky jako poskytnutá, že my jsme tak obklopeni tolika pomocemi, že ať je ta naše životní cesta v tom daném okamžiku sebe těší, tak vždycky v tom je nějaká pomocná ruka. My jsme teď byli na festivalu světla před pár dny. Na Lávce, no. Krásně lidé to pořádali, bylo to moc. Zdravíme na Slovensko. Ano, bylo to krásné. Byli jsme dokonce pokřtěni Dunajem a Vltavou, což je krásný prožitek. Bylo to krásné počínání také. Tak vlastně tam jsme se potkali s jednou paní, která nám vlastně řekla, že na našem divadelním představení a potažmo i to, že nás poslouchala, tak se jí stalo, že jí zemřel syn na jaře a že si myslela, že to jako nezvládne a že vlastně tady ty věci, které vlastně jsme jí mohli zprostředkovat, ale potažmo vlastně cesty k sobě, protože ti nám vlastně umožnili to, aby se vlastně, že si to pouštěla a že jí to vlastně zachránila život. Že to jsou ty vlastně střípky, které vlastně jako každý z nás, vy všichni, že se na to díváte, tak vlastně pomáháme tou světlou nitkou jenom té své přítomnosti a toho, že někoho vyslechneme, že mu dáme radu nebo že ho něčím podarujeme, tak vlastně my můžeme udělat, nebo že se na něj jenom usmějeme, tak vlastně my můžeme všichni jakoby tolik a v tomhle to vnímám právě, že vlastně to poselství Ježíše Krista a všech dalších vlastně nás k tomu jenom inspirují, aby děláme, nebo snažíme se na té naší cestě vlastně v tom pokračovat a tím svým příběhem a tím, jak my jsme stvoření, jaké máme dary, jaké máme příležitosti v životě a vlastně předávat druhým lidem dál. Ono teď mě tak úsměvně napadá, nebo přichází, nenapadá mě nikdo, přichází ke mně, asi zase se zopakujeme, protože za ty dobu, co jsme tady už byli mnohokrát, ale možná se to hodí, protože opakováním je opravdu matka moudrosti, je to tak, a ať se nám to líbí nebo nelíbí. A ono už v našich krásných dvou slovech naděje a zázrak, ty naši brusličí slov do toho zakotvili už vlastně odpověď a vlastně světlou nitku, jakým směrem se máte dívat a jakým směrem vlastně můžete očekávat vlastně, nebo odkud to přijde, nebo že to tam je. Protože ve slově zázrak máte za zraky. Za našimi zraky se pořád něco děje. To je ten neviditelný, jemný svět. A nad tím vším je nadděj, a který je taky za našimi zraky. A ten nadděj, to jsou ty duchovní děje, které jsou taky pro nás neviditelné. Občas je prožíváme velice silně, nebo je vnímáme očima, ušima,
nebo jenom cítíme prostě. A to je tam daný. Naděje vlastně, že a když člověk nestratí naději, a já jsem přesvědčený, že život nám každému z nás nadělil to, že jsme minimálně zažili jednou zázrak. Ať to bylo jako dítě, ať to bylo jako student, jako mladík, zažili jsme zázrak. Možná to nevíme, ale zkusme si nad tím fakt jako zamyslet. Já jsem přesvědčená o tom, že všichni zažili nějaký zázrak, ať uzdravení nebo... Určitě. Ale teď si nevím jednu věc, když nám Bůh dovolil zažít, nebo je to v plánu, každý musí zažít zázrak. Tak tu chvíli, jak ho zažijete, a vy se s tím dokážete spojit, vzpomenout si, tak se s tím spojíte, tak tu chvíli máte naději. Vtipné, že jak jste vyslovil ty dvě slova, naděje a zázrak, tak já jsem si je přesně tak, jak jste to za chvilku řekl, vlastně rozdělil a přeložil, že vlastně v nich je ukryto tohle. Tak. A to je vlastně, to je zase poselství k těm světlým nitkám, že ty světlé nitky, tenhle ten světelný počin, jako dovolte mi to říct, protože já to musím říct, je to jediné výjimečné, jako světelné počínání v divadelně amatérském působení asi v Evropě, možná na celém světě, protože my jsme překročili, až si říkám, až moc troufale, jako jo. My jsme fakt překročili něco, co se nikdo možná neodvážil. Jo, protože to je... Tak jsou tady. Ale určitě, my nejsme herci, to je to, že my nejsme herci. To je tak jiný. Jsme amatéři. Já si vždycky říkám, proč to pořád děláme? Protože pro nás je to velice jako tréma. Uvědomujeme si, že jsou tam chyby a že někdy něco neklapne a musíme to zahrát. Jo? My hrajeme navíc jednou za rok, takže... Dvakrát, třikrát zahrajeme. Ale nejenom světlé nitky. My hrajeme totiž ještě na Slovensku v jednom ochotnickém souboru amatérském. A tam hrajeme různý pohádkový a dobrodružní divadelní hry. A nebo duchovní. Takže máme zkušenosti a to už děláme mnoho let. Ale tohle, já když jsem si třeba předevčírem, jsme si spolu představovali, no ty jsi to představovala, jenom je žena si představila zase tu plnou betlémskou kapli a nám se to poprvé trošku nepovedlo, tam to bylo technicky, a my jsme ji vyprodali. A přišlo tolik lidí. Ještě stáli a ještě jsme kupovali židličky. Aby jsme fakt umožnili každému se tam dostat. Ale betlémská kapla má jednu velikánskou nevýhodu. Ty boční řady, co tam jsou, tak ty se nedají pohnout. Ty jsou příšerovovaný, takže lidi vlastně musí sedět takhle jako šikmo, což je docela nepříjemný. Ty tam jsou ty sloupy a i zvuk se tam roznáší. A to jsme vůbec, do toho jsme to nezakomponovali, takže, ale to jako nechci rozebírat. Ale jak nám vesmír vlastně, a tohle víc to bylo spontánní, jako to nebylo, tak co budeme dělat? Tak co kdybychom si pronajmuli? Hele, betlémskou kapli, něco tam řekneme. Zahrajem. No, něco, jak to dopadne? Vůbec ne. Já jsem někde jako nedávno slyšel takovou hezkou větu, nevím, jestli to bylo někde na sociálních sítích, nebo někde jsem to od někoho zaslechl na cestách. A že prostě, že jsou v životě věci, které najednou k vám něco přijde a nevím, jak to ten člověk přesně myslel. A vy to prostě musíte udělat. Mm-hmm. Jako nemůžete jinak, prostě... A to jsou zase ty světlé nitky a ty pomocníci, kteří jsou s nimi spojení. To je vlastně řetězec, který... Tak. To je tak nádherný obraz. To my zprostředkováváme úplně jenom takový jednoduchý obraz. On ten obraz těch světlých nitek, kdyby jsme dokázali tou technikou, kdybychom měli ty světelné show a dokázali ty... A zkrátka vymyšlení. Jenom to chce velkou produkci. Takže my potřebujeme nějakou opravdu velkou produkci. A jednou z toho bude ten muzikál, ano. Film, seriálová pohádka. To bude... To bude skutečnost. Ano. Protože on ten děj ve skutečnosti je tak nádherný a tak... Ono se teda mimochodem říká, že legendy vznikají z reálných příběhů. Mm-hmm. Je to hezky. Tak. Je to Takže vždycky... stanete se legenda. Je to bylo hezky. Ale... Legendy nemusí to být. Ale moc bychom si přáli, abychom dokázali jako v lidech zanechat tento otisk vlastně toho, že po té světlé nitce vlastně se k ním vždycky snáší ta
A ono totiž... Ten zázrak, ano. A ta naděje právě, o který v těch slovech... A je tam totiž ještě jeden moment, a ten je, který se, nevím, jestli se to podaří popsat, ale jak si představíte to hlediště a jak si každý drží opravdu tu světlou nitku. My to ke každému musíme, já to musím ke každému i s těmi dalšími přinést. On ji dostane do ruky a teď ji prostě táhnu na to pódiu a tam se prostě dá do určitého bodu a teď všichni. A vlastně máte hlediště a teď na pódiu je ten bod, do kterého se to zbíhá. A teď si vlastně představte, když tam máte z toho hlediště třeba 650 nitek nebo 350 nitek, to je jenom než to natáhnete, jako to je vždycky, dá to zabrat, ale ty jdou všichni nahoru a tam je vlastně znázorňováno a v tom ději to... I tam máme ten děj k tomu, to nebudeme prozrazovat. No určitě ne. Tam je znázorněno právě to, co je, to tady můžeme právě říct, že přestože se ty lidi v tom hledišti neznají, ne zcela všichni, tak a drží si každý tu svoji, dejme tomu život, důvěru, víru, něco, svoje přesvědčení, svoje naděje, svoje vize, svoje přání, jasny, v té nitce a může být kategoricky jiná, jako třeba tady ten soused a tamhle ten v té řadě a tady ten v té řadě, tak čím víc ale budeme zrát a půjdeme tou cestou jako... Do jednoho bodu. Do jednoho bodu. Do tého, řekl bych k Bohu, jako jenom, je jenom jeden. Já ke světlu, nevěřím, že jich je 10. K tomu jednomu, a můžeme to říct bod, světlo, energie. Prostě to teď nebudeme řešit. Asi to nemá cenu, ale ono to jde takhle. Tak čím víc se přibližujeme, tak to je jako když jdeme my za tou nitkou. A najednou se ty lidi ale potkávají. A čím víc jdete, tak nakonec se smazávají ty mezery, ten prostor mezi. Smazává se ta mezera neporozumění. A nakonec už jdeme... Takže ty nitky, jak jsou metr od toho závěru, tak jsou už skoro vedle sebe. A tak už jdeme tak vedle sebe. A to už najednou... Tam už není... Tam, já v tom vidím ten obraz, že tam už není třenice. Tam už není přesvědčování. Tam už není argumentace. Tam už jenom jste. A děkujete... A je v tom zase vlastně v podstatě jako ukázaná právě ta dokonalost a vlastně ta zákonitost, která vlastně se i v tomhletom obrazu vlastně zjevuje. Že samozřejmě ty světlé nitky, jako oni jsou jako z vrchu dolů a člověk se může tou svojí touhou nebo tou svojí prosbou upřímnout. Kdy v tom citu se vlastně zachvěje ta touha potom, kdy ten lidský duch si vzpomene, že vlastně jako je něco víc a že si může o tu pomoc říct, tak se vlastně v té chvíli ty snitky snesou a dějou se ty zázraky. A tím se vlastně potom děje i to, že se vlastně ten koloběh vlastně toho záření, vlastně, který v tom jako nastává, je vlastně obrovsky obohacující vlastně pro celé stvoření. Jo? A to je vlastně trošku zakomponované právě v tom příběhu, kdy vlastně tomu hrdinovi v tom příběhu. Řekněte jenom ten závěr. Jak to dopadne. Ano, a že a toto natažení vlastně a to do toho jednoho bodu je vlastně ten symbol v tom, jak vlastně všichni kráčíme k tomu jednomu. Jako vlastně v podstatě jako přirozeně, protože jako všichni máme v sobě ducha. A ten má v sobě jiskru duchovní. A ta vždycky bude toužit po světlu. I když bude říkat někdo a bude třeba někde... Že kráčí jinam, tak jo. Tak, ano, protože si zvolí on si svoji svobodnou vůli vybral, kudy půjde, a tak ať jde, tak a tam si zase bude sbírat zkušenosti a bude prožívat ty bolesti a ty to obrušování a to všechno, ale stejně ho tam bude zase vlastně... V tom závěru, ten konec je opatrně, dobrý. Opatrně na ten závěr. Jako v tom celým, jako myslím to teď jako obrazně, jako celý ten náš, ta galaxie, vesmír, všechno, když se bude proměňovat všechno, jako konec je dobrý. Nakonec to všechno dobře. A tamhle jsem to chtěla říct, tamhle cesty k sobě mají krásný plakát od jedné krásné paní, už se nepamatuji, ten její. Ale zrovna, když to přinesla, tak jsme tady byli a tamhle visí krásný obraz, že všechno dobře dopadne a musím potvrdit a cítím to úplně stejně, že to dobře dopadne. Protože ještě bych dodala, protože my přesto, že třeba jako můžou být lidé smutní, nešťastní, že se třeba věci teď nedějí podle toho, jak by oni chtěli, ale že v tom jsou právě ty světlé děje, které jsou teď tak silné, a že kdybychom je mohli právě, kdybychom mohli ten svůj duchovní zrak trošku otevřít, tak bychom mohli vlastně, a mnoho lidí to třeba i cítí, tak to prožívá, že i ze světla jsou vlastně obrovské pomoce, které jedou takové, možná proto teď cítíme, že špatně spíme, nebo
že cítíme, že cítíme nějaké pnutí, že se něco děje, ale to jsou vlastně i ty pozitivní věci, které vlastně ta síla světla opravdu jede v takových událostech a dějích a obrazech, které vlastně to světlo vlastně všechno dobře dopadne. Je napsáno. Já ještě zmíním jednu otázku, která mi vlastně dlouho tady leží, už tady jako v hlavě, v srdci. Jak moc je důležité na té svojí cestě, a vlastně navazuju, jak jste popisovali křížovou cestu a jak mluvíte o Ježíši, jak moc je důležité na té svojí cestě vyjít ven a začít sdílet s ostatními, mluvit s ostatními, nevyhýbat se kontaktu. Jak je to důležité v tom vašem vidění? Tak ono to je... To je vlastně individuální, protože každý, jako někdo potřebuje třeba, mě se ty třeba dostalo jako při rozhovorech právě, že mají potřebu se jako stáhnout do sebe, vnímat tam ten svůj vnitřní proces, strávit vlastně všechno to, co se teď odehrává, tak vlastně to je individuální, že někdo potřebuje být teď zrovna momentálně ve svém stišení, ve svém klidu. My jsme to sami takhle prožili, že vlastně ten půl rok předtím byl pro nás taky takový vlastně, jako kdyby ne se, jakože by člověk chtěl něco opustit a něco vzdát, ale vlastně jít do toho svého středu a tam se zase spojit vlastně jakoby s tou podstatou toho ducha, toho světla a nalézat tam ty své vlastně odpovědi a ty vize. Vy jste asi myslel ale člověka na té životní cestě, ne? Jakkoliv to uchopíte. Protože i tohle, co třeba říkáte, mi přijde, jako že je všechno je v pořádku. Jen si uvědomuju, že někdy možná lidé se příliš jako v uvozovkách třeba trochu izolujou. A že vlastně v rozhovoru a v poznání s těmi ostatními nacházíme vlastně mnohdy sami sebe. Mám takový pocit. Mimochodem, já od té doby, co jste přišli do studia, to vlastně žiju. Ano, tam je totiž důležitý moment, to jste dobře zachytil, že bez té konfrontace určité člověk nepozná vlastně, nebo připravil by se o poznání, jak obrovská je ta jeho důvěra a víra. Protože pokud ta víra je jak přeletavý list nebo jak přeletavá včela z květu na květ, tady si zobnu, a teď nic proti včelám, ty jsou skvělý, jako je. Ale nechci dát, jako jenom jsem jenom sběrač, jsem neustálý sběrač, ale nedávám, tak vlastně to je špatně, jako jo, protože ve celém vesmíru je koloběh dávání, braní, pořád, jako jo. Takže člověk, ať už nabírá duchovní vědění, tak by měl zase vydat to, co zpracoval, a když je to špatně, tak on mu ten svět zase řekne, nebo nějaký jeho kamarád, nebo někdo mu z blízky řekne, a budou se konfrontovat, budou se třeba hádat, a on řekne, a to je důležitý. Dochází v tom vlastně k obrušování, také vlastně poznávání sebe sama a vůbec souvislostí toho, jak to všechno funguje, jak je to vlastně dokonalé. A to vlastně k tomu dochází právě, i když spolu sdílíme. To jsme teď mohli zažít. My jsme byli vlastně teď taky, že to na té akci, na tom festivalu světla, kde vlastně jako bylo krásné sdílet s lidmi právě ty jejich příběhy, kdy jsme cítili, že ta výměna těch prožitků, kterými jsme prošli teďko, a teď jsme si teď o tom taky tady povídali, že jo, na cestách k sobě, že všichni prožíváme nějaké vlastně věci, které nás ale vzájemně obohacují a cítíme, že v tom vlastně nacházíme tu důvěru, že jsme vlastně moudře vedení a že zase ten nápis všechno dobře dopadne. No ale pořád tam vidím ty lidi, ty smutný, jak jste říkal, ty, co to prožívají těžce, třeba ten konec roku a říkají si, mají fakt těžká prožití. A to jsou to, ani si teď nedokáže možná představit, jak moc. Jako, no. A ani si to nemá co do ní rozebírat. Tak pořád bych chtěl, mám chuť je povzbudit, nebo jak, kdyby člověk mohl teď obejmout, tak aspoň obětím, prostě pohladit je doslova a říct, usmát se na ně. Jako nebojte se, to zvládnete, že já si pamatuju teď, jak jsme taky na tomhle festivalu, tam přišla jedna žena za mnou a objala mě a pošeptala mi, jak prostě jenom ve zkratce jsem cítil nějakou bolest, že je samoživitelka, dvě děti a
to a najednou se vám jakoby, jak blesk se vám udělá, vidíte obraz, jako kdyby mi jako, já jsem viděl ten její život, jako jo. A teď ono jak prostě, já jsem tak ráda, že tady jste, že vás můžu obejít, a že to, co děláte, a že z vás cítím prostě tu pevnost a tu prostě toho muže, jako že, možná ho nemá, jo. Tak jsem prostě jí pohladil, obejmul jsem jí vřel a řekl jsem, že to, co dělám, tak jak mě lidé znají, že veřejně se snažím angažovat a působit, je to opravdu to dělám, já to dělám pro národ. Já to opravdu dělám, já se za to nestydím, já to vážně dělám pro národ, protože mi na něm velmi záleží a když se mu děje křivda, tak velmi trpím, moje žena mě z toho musí vždycky velmi, velmi to. A až mi to někdy mrzí, proč jsem dostal do vínku to, když se našemu národu něco děje, tak to tak silně prožívám, že to hodně bolí. Jako. A přitom, ano, kdyby jsme byli před 1000 lety, tak s mýma kamarádama možná dáme dohromady nějakou tu a jedeme na koních a prostě, tak to bylo prostě. Nevím, ale dneska jsou ty možnosti na jednu stranu jiné, na druhou stranu otevřené, na jednu stranu se proměnily a to já nemyslím, že bych chtěl něco agresivně a někoho, jako někomu brát život, to vůbec ne. To vůbec ne, ale trápí mě to velmi a možná ještě k tomu jednu důležitou věc řeknu teďkom právě v kontextu, že tady máme to téma těch různých válek a potenciálních válek a teď to harašení těma zbraněma a slovníma. Neskutečný. Kolem Vánoc navíc, říkám, to se ty lidi zbláznili. Tak bych chtěl říct jednu věc všem těm lidem, co na tohle to slyší, protože to je důležitý, kdo ví, co bude. Která smrt je bolavější člověka? Ten, co umře tady, nebo na východě, nebo na jihu, nebo v zeměkoule? Která ta smrt? Který ten bojovník je větší hrdina? To není hrdinství. V dnešní době, v dnešní technicky vymožené, v těch darech, v těch duchovních knih, co tady bylo napsáno, v těch skvělých motivačních knih, miluji svůj život. A teď, co se, a tady ty další, co si vzpomínám. Ale i těch zkušeností. No, hlavně těch zkušeností do té historie se člověk podívá. A my teď budeme rozhodovat, nebo budou nás lidé tlačit, nebo naše vláda nás bude tlačit do toho, aby jsme přijali, že smrt lidí na východě si to zaslouží. Ty můžou zemřít, protože tady ty nechceme, aby tady ty zemřeli. Kdo to rozhoduje? Já nechci nikoho smrt. Já nechci, aby se zabíjeli, já nechci, aby se vyto, já chci, aby se domluvili, já chci, aby si to vyříkali, aby si odpustili. A aby se projevila křesťanská, teď mi to dovolte to říct, ta křesťanská láska, protože my se, pamatuju si ty doby, když jsme tady, vůbec ve společnosti se řešilo strach z přistěhovalců. A tak najednou v tématech všude, my jsme přece křesťané, všichni jsme křesťané. Tak jsme se zaštiťovali, jak jsme se tady bavili zákulisí, o tom štítu, křesťanstvím. A přitom víme, že mnoho lidí se tak vůbec nechová. A najednou nám to slovíčko křesťanství posloužilo k tomu, že tím bychom se zaštiťovali, aby jsme se mohli i válečně bránit, i násilím bránit proti těmto lidem. To by to byla vlastně křížová výprava. Nebo dobá křížová výprava. Jenom bychom si ji omluvili, my jsme přece křesťané. A přitom se křesťansky nechováme. Tak to je špatně. Jako. To je právě, to jsou paradoxy, které si říkám, to ne. Jestli se chceme považovat za lidi, kteří mají víru, důvěru, nebo potažmo křesťany, tak se tak chovejte. Tak to tak dělejte. A žijte to. Přesně tak. Pokud to člověk nežije, tak je to jenom lež a vytváří paradox. Protože pak se jeho dítě na něj dívá, ty takhle mluvíš, táto, ale vevnitř doma takhle nežiješ. A pak se nemůžu divit, že moje děti nakonec nebudou tuto zemi spravovat, ale budou ji rozprodávat. A to já nechci. Protože pak by všichni řekli, všechno to je náhoda. A kdo věří na náhody? Všechno to je. A kdo věří na to, že všechno to je, jak to je? Tak to je taky takový to pohodlí, laxnost. A s tou důvěrou, s tou vírou souvisí ještě jedna obrovská věc a především pro muže. Víra, která ve vás roste. A teď nemyslím, aby to bylo dogma, ale i to, že dokážete přijmout, mýlil jsem se. Opravdu mýlil jsem se. My máme přátelé mezi lidmi, kteří jsou buddhisté, kteří vyznávají indická náboženství, kteří vyznávají, já nevím, různé další tolik. A setkali jsme se osobně s nimi a my jsme se dokázali spolu hovořit.
A v tématech, kde jsme se cítili, že už to uchopujeme jinak, čas ukáže. Protože... Ale my jsme cítili, že vlastně se máme spojovat v tom podstatném. Ano, co, ne se rozdělovat na tom, co má každý trošku jinak. Ale kdyby jsme se tady bavili o těch pojmech, tak v podstatě, když si potom jenom osvětlíme, jak my to vnímáme pod určitými slovy, tak vlastně si rozumíme vlastně a zase to směřuje do toho podstatného jednoho bodu. Jakoby se ty nitky všechny přesně. A od, to je vlastně zase... A protože já mám prožitky, na kterých stavím a nemůžu je vyvrátit, popřel bych sám sebe. A to je moje víra. Z toho potom kvete ten můj strom, té důvěry, té víry a ty kořeny. A samozřejmě tam se odráží právě ta křížová cesta, Ježíš Kristus, ale i mnoho dalších, jako který jsem směl načerpat, jako další krásné pravdy. A ta důvěra, která vám vlastně dá odvahu, tak ta se potom bude projevovat v situaci, kdy se v národě, nebo ve vaší rodině, v mojí rodině, kdekoliv, bude dít nespravedlnost, tak vy kolikrát musíte taky sebrat odvahu a jít to vyřešit. Byť to může být nepříjemnost na úřadě, nebo ve škole, děje se křivda vašemu synovi nebo dcerám. Chcete je v tom nechat a říct, hele, to si vyřeš sama. Do určitý míry to ano platí, vyřeš si to sama. Ale do určitý míry oni potřebují vzor. Já si pamatuju moc dobře, velmi dobře si pamatuju situaci, kdy jsme měli velice nepříjemného souseda a ten mě fakt jsme se fakt, jako, a já ani ne to, ale on byl drsný. A jednoho dne jsem si viděl, jak moje kuci na mě koukají, moje děti, no už nebyly děti, už byly větší, a teď viděli, jak ten chlapík se do mě naváží, ale drsně, ale strašně, přes ten živej plot. Já jsem teda už to nevydržel, tak jsem tam šel s razantností, ale bez hrubých slov, bez prostých slov, ale s razantností ve svém zvukovém projevu jsem argumentoval a vysvětlili jsme si to a teď jsme, skoro bych řekl, teď jsme v míru, povídáme si, paráda, všechno, ale ty kluci, nejenom já jsem udělal hranici, odsuď, pocuď. Já jsem to, co on mě... pojmenovával a říkal, to jsem neudělal, ani jsem tím nebyl. Ani to tak nebylo. Byly to jenom pomluvy, byly to fámy, bylo to nějaké myšlenky. Domněnky. A tam jsem viděl, že vlastně ty kluci viděli tu odvahu. Jo? A ta odvaha, že se táta uměl postavit a vytyčil hranici, tady ne. Protože kdybych něco fakt provedl, ale pak by se třeba omluvil, nezlobte se, já jsem nechtěl ten váš strom porazit, jako jo. Ale to je důležitý. A to je to samé, vidím, že je právě i spojeno i s tou křížovou cestou, i s těma světlýma nitkama, i s tím vánočním časem, že ono to je hezký, někdy to připadá až přesládlý, ale to je jenom proto, že vidíme všechny ty hromady cukroví a všech těch cinklátek a ježkovi oči, nebo ty nabubřelý santy, jako jo, to je pro mě úplně, čím tlustší, tím lepší, jako jo, s takovýma fousama. A já to říkám, za co vyměňujeme ty věci, jako jo, nic proti tomu, samozřejmě. Ale že ty kultury, jak se promíchávají, a víme, že to nedělá dobře, a že prostě jsou určitý hranice, které nesou možná nějakou důstojnost, ušlechtilost toho národa, i krásu, ale národa. Líbili, já bych mohl říct, líbili si vám někdy v historii v Japonsku ženy v kimonech a v tom jejich to. Mně se to líbilo. Mně se líbily i samurajové, jak chodili oblečení. To byla důstojnost, to byla taková síla, to vyzařování. Pak to vyměnili za cylindry, saka a kravaty a je to někde jinde. Dneska to mají jenom jako kulturní dědictví. Jako jo. A to je podobné se všema národama. Jo. Že tady je totiž spousta věcí, které potom zaměňujeme a to ztrácíte svoji víru a ztrácíte odvahu. Protože vlastně vy nevěříte v to, co vlastně vám předali vaše určité hodnoty, na které se dá stavět. Předkové, a ještě další, otcové, matky, babičky. Přece nemůžeme říct, přece se to nemohlo jen tak ztratit. Přece se ale nemohlo jen tak z národa, jakéhokoliv, ať už jsou Maďaři, Poláci, kdokoliv, Rusové, nemohlo jen tak ztratit, ale my to máme... že tam je i dost dobrá. Že tam je i dost lásky, že tam je i dost krásných věcí, které nemůžeme vylejt s vaničkou i dítě. A dítě Ježíš to krásně, zase znovu se vracím, řekl, odpust Bože, neboť nevědí, co činí. Potřebuji prožít, proto to. Proč neřekl, Bože, smetě? Jaký by byl problém další potopy? Nebo další Sodomy Gomory?
Noé, Sodoma Gomora a další. Smažení roky. Ne. Tentokrát to bylo právě tou krásnou láskyplnou cestou. Že jako tohle to je tak silný děj. Já nevím, jestli čím jsem starší, tak to prožívám tak jako umocněně. A také jsem to neměl. Věřte mi, že 10 000krát jsem se vzpouzel v životě. Relativizoval a přel se a hádal jsem se, fakt jsem se hádal s lidma, kteří ke mně chodili a přesvědčovali mě, že to je tak a tak a že bych měl se probudit a tady to. Já byl těžký soupeř. Ale nakonec mě ten nejvyšší ukázal, že to je ještě jinak. Jo. Úplně jinak. A tam je možná taková i krásně povzbuzující věta, kterou jsem teď taky říkal těm maminkám nebo té ženě, jak jsme se tam s ním bavila, jak prožila tu rakovinu, myslím, tak jsem tam pro povzbuzení říkal, víte, on taky se polemizuje, jakože cestou víry, taky je už jako vykročila tady to a trošku obavy, strach, když víte, co řekne máma, co mi řeknou v práci, až to na mě bude vidět a tady to, a ono už to je vidět, že já se chovám jinak, už některé věci neděláte, začínáte se chovat nějak jako líp, slušněji, nebo já nevím, nebo to z vás září a oni nevědí, jak to mají pojmenovat, jak s ním mají pracovat ty vaši kolegové a rodina, tak to začnou pojmenovávat nálepky a vy jste z toho nesvůj. Tak jsem mi říkal právě větu, která nevím, v jakém zákoně nebo v jaké části nového zákona nebo starého zákona, v jakém příběhu, to nepamatuju, neznám. Ale líbí se mi ta věta, kde vlastně Ježíš říká, jestli chceš být jako já, pomohu ti. Jestli ne, počkám na tebe. To je tak krásný. On neřekl nic jiného, on řekl prostě, jako kdyby věděl s takovou tou moudrostí a s tím jeho, tou jeho duchovní silou, to byl Boží syn, řekl, musíš to prožít, ale já počkám a nebudu tě soudit. To ani Ježíš tě odsoudím, počkám na tebe. Tak on pořád podává ruku, rozumím? On pořád podává ruku, pořád podává ruku komukoliv. Ale hlavně to je inspirace pro nás, protože vlastně my máme takový být, nebo můžeme být, když chceme, tak vlastně, když jsme si to potom povídali o tom, že když ta žena nebo ten muž vyjde na tu cestu, prostě tu duchovní třeba napřed a pak ten druhý nechce, tak potom mnohdy vytváříme ty tlaky, že jo, že a teď ty manželé se bojí, že jako jsme taky jsme to prožili, že... Moje žena šla napřed a já řeknu v zkratce, a když moje žena šla tak drsně napřed a já jsem to už fakt nezvládal, protože ona změnila přátelé, změnila v to, tahle mi to domů a já jsem vůbec nechápal, co to je za lidi a tak dále. Tak jsem si řekl, ne, já o ní nechci přijít, protože ona by mě možná i opustila. Jako tak, taková síla z ní šla, takový světlo, takový to, což mi nedělalo dobře. Přesvědčení. Přesvědčení, ano. Tak jsem říkal, ne, tak já půjdu s tebou a dokážu ti, že to je sekta, která tě takhle ovlivnila, že tě z té sekty dostanu. A když bych to měl říct, jako, já jsem tam zůstal. Takže... Tohle to je... Ale sekta to není samozřejmě. Samozřejmě není. Je to obraz. Jako obraz. Protože dneska to je první meč, který si někdo proti vám vytáhne. Že jste jiný. V nějaký sektě. To je první meč. Ale to, první a to se asi shodneme z mnoha jako diváky, že jakmile vybočíte někde z toho běžného normálu, tak jste vždycky podezření, že jste v nějaké sektě. Ale... Já bych to možná dokonce parafrázoval, že bych řekl, že když člověk pocítí svoje vlastní vědomí, tak to cítí i všichni ostatní a vždycky je otázka, jak s tím naloží. A pak jsem ještě chtěl říct jednu věc. Vlastně pokaždé, když uděláte nějakou pomlku v tom, jak hovoříte, tak si mám pocit, ten závěr je tak krásný, že jste jako mistři závěru. Jo? Děláte neustále skvělé závěry. A říkám si, takhle bychom to klidně mohli ukončit. A pak jsem si ale najednou říkal, ne, když takhle jako hezky o tom hovoříte, ono by bylo ještě moc fajn, když jsme takhle před závěrem roku, kdybychom se zkusili spolu podívat na opravdový závěr do takové té krátké jako budoucnosti na rok 2023, jestli vás třeba, jestli máte něco, co byste lidem rádi sdělili i v rámci té víry a v toho, jak možná jako lidem, kteří to potřebují právě takhle na dálku obejmout a pomoct, jim říct něco hřejivého nebo něco, co vnímáte vy ze svojí vlastní zkušenosti, protože myslím, že sdílení svých vlastních zkušeností a prožitku na té cestě bývá pro spoustu lidí jako obrovským darem. Ano, to je určitě. No. To... Já mám jednu věc, která mě napadla, ta, co se nám líbí obou. Tak řekni. No, tak určitě to můžeš doplnit. Já bych možná teď
Aby to bylo, že to je z reality, že, protože někteří lidé si myslí, že kdo ví, jak nejsme daleko, nebo že moje žena je anděl, jako, přitom je to můj anděl. A přitom jste tak blízko, že? No, ale že letos právě, jak jsem měl ty potíže zdravotní a nešťastnou náhodou, nebo nevím, prostě stalo se, že mě prořízli tepnu při operaci jedné. Že to bylo vedené. A málo jsem, a několik dní jsem takhle byl a ono, krvál jsem sem dovnitř, oni to nevěděli, furt to jako řešili a já jsem úplně, jsem se už jako, fakt jsem se loučil se životem. To bylo opravdu, obrovsky to bolelo. A najednou jsem přimítal zpětně ten rychle ten život, jako to se vám stane takhle. Já jsem měl jiný plány, já jsem měl tady ten rok tolik plánů, všechno se musel změnit. Úplně najednou. A čím víc vlastně vidíte, že najednou fakt se to jste na kousíčku toho, že byste mohl zemřít, opustit tu rodinu, tu ženu, že jste třeba nezabezpečil, že jste neudělal, jak ona ví tady to. A řekl jsem jí, jak je to heslo k tomu účtu. Jsou hlouposti kolikrát, jo? Nebo i další věci. Já jsem ještě nestačil říct tohle, jak moc jí miluju. Chtěl jsem svým synům ještě předat tohleto, protože aby si dali na tohle pozor. Svojí dceři jsem chtěl spoustu věcí ještě říct. To vám přejede a vy víte, že třeba fakt jste u kousíček a že už to nestihnete. Že už to jako, že se to může stát. A v tu chvíli, jako odsekáváte takový ty myšlenky, protože vám nic nezbývá, jenom odsekáváte, opravdu už tam jako ležíte na tom lehátku a to tak to bylo. Jako, tak to bylo, kolem vás desítky doktorů, teď víte ten chaotický tým, jak prostě opravdu teď už nevědě, neusíte, probuďte se. Jo, že mají strach, abyste jim prostě neodešel z toho lehátka. A vy už jenom takhle prostě si říkáte, tak já už nemůžu, už to fakt jako vzdávám. Teď ten dech se vám začne. Až takhle, že už jsem říkal, já už to ani neudechám. A teď jsem vzdáleně slyšel, jak na mě křičej, jak pořád se snaží tu mysl, jako, aby to bylo, aby vás udrželi. Tak jediný najednou, co v tu chvíli přišlo, a to je zase krás, a to je možná i to, co jsem cítil. Komenského věta, kdy se ho ptali, jestli miluje víc ženu nebo Boha. A on říkal, že nejdřív na prvním místě má Boha a potom ženu. A pak to vysvětloval. Protože si uvědomil a prožil si, že kdykoliv s tou rodinou není nebo nebude moc být, nebo se něco stane, takže se Bůh o ně postará, tak jako se postaral o něj. A tohle to mi dalo tak obrovskou sílu, že jsem cítil, že kdybych odcházel, takže se... že se o něj můžu opřít. Že se opravdu o Boha můžu opřít. A že se o ně postará, že... A teď nevím jak. Nevím, protože někdo se může tomu smát, nebo... No, omlouvám se, je to silný. A proto se nebojím říct, že na prvním místě miluju Boha. A ne, že bych mu chtěl být vděčný, nebo že bych chtěl jako si hrát na to, Bože, já chci mít u tebe plus. Ne, protože vím, že právě jsou situace, nad kterýma nemám moc. Nedokážu ty situace ovlivnit. A snažím se, držím to v rukou a jednou vidím, že se mi to rozpadá, že to neudržím. Tak v těch situacích prostě už opravdu jenom pomáhá ta modlitba, ta vroucnost mého srdce. A ani nemám třeba slova, jenom vidím, jenom si říkám, Bože, dívej se do mého srdce. Tam to přečteš, já nemůžu. A tohle to mi dává obrovskou sílu. A to je to, proč bych lidem chtěl všem říct, prosím vás, Nevzdávejte to, protože... To jsem se teda dostal do situace. To jsem si na sebe uvařil. Budete to jako muset správná žena zachraňovat. Nestrátejte tu víru ani nebo snahu, nebo a když ji nemáte, tak
prosím vás, nechte si otevřený vrátka, že se můžete mýlet. To je tak důležité, jako jsem to měl já. A pořád je mám otevřený. Třeba Bože, já se fakt mýlím v mnoha věcech, tak mi to ukáž. Veď mě. Veď mě a veď nás. Protože já vlastně nakonec zjišťuju, že my oba zjišťujeme, že my nechceme nic pro sebe, my chceme sloužit. My chceme sloužit světu, stvoření, my chceme dávat, my chceme se sdílet, inspirovat, radovat se, pomáhat si. Víte, ono totiž pro ten nový rok, co jste chtěl ještě, jestli máme nějakou myšlenku nebo větu nebo poselství, nebo, tak myslím, že obrova jedno máme. A existuje nějaká bajka nebo legenda, nevím přesně, o lvovi, medvědovi a jednorožci. Velká armáda, mnoho králů chce zabít lva. Chce ho zajmout, chce ho zničit, protože prostě jim vadí, protože lev moudře vládne. Je statečný, odvážný a všichni pod ním prostě jako kvetou, jako chtějí zničit. Nedaří se jim to. Posílají jednu armádu za druhou. Spojují se s kýmkoliv na světě. Jenom proto, aby toho lva mohli zničit, zabít. Ten lev je s jednorožcem a s medvědem ukrytý v jeskyni, odkud vždycky vyjíždějí a potom působí, válčí nebo bojují. Samozřejmě mají i tu svoji družinu. A tak nakonec pošlou krále vyjednávače z té druhé skupiny. Aby vyjednávali s medvědem a s jednorožcem. Dejte nám, my chceme jenom toho lva. Nic se vám nestane. Nic se vám nestane. Dejte nám jenom toho lva a budete žít. Jo, sice tomu jednorožci uřízneme roh a bude navěky tahat káru. Toho medvěda spoutáme do řetězu a navěku to bude cirkusový šašek. Ale budete žít. Jenom nám vydejte toho lva. Samozřejmě medvěd a jednorožec nevydají. Vrátí se zpátky do té jeskyně, kde je lev. Lev se na ně podívá, jak to dopadlo. A oni odpoví, že kdyby tohleto měla být ta poslední chvíle, ve které by měli zemřít s tím lvem, tak si vyberou právě ji. A jelikož v našem erbu máme lva, a já jsem přesvědčený, že v každé ženě naší země je lvice, v každém muži naší země je lev. A že ten příští rok a ty roky další možná budou o tom, aby jsme vydali svého lva. Abychom nevydali. Ne, že to bude to téma, že se nás budou pokoušet různými prostředky, různými šalbami, různými omámeními, různými mediálními, zase prostě ty víme, o čem mluvím. Abychom ho vydali, nebo vyměnili, nebo prodali za něco, co jsou pozlátka, tak si myslíme, protože jsme to teď taky prožívali silně spolu pár měsíců zpátky, a kolikrát si na sebe podíváme, že jsme v situaci, kdy musíme, a touto zvláštní situace, velice si říkáte, to nic není, to je jenom taková běžná společenská, jo? A my se na sebe podíváme a říkáme, my našeho lva nevydáme. A zase mě to dojímá. A já bych řekl, že to je dokonce i krásný závěr, protože jako kdybyste říkal, zkusme žít v roce 2023 a další léta naplno. Žijeme způsobem, jako by to byla naše poslední chvíle. Protože tam se možná odehrává podstata naší víry a v tom plném spojení se všema těma nitkama do toho jednoho středu. A tam možná prožíváme tu skutečnou svobodu našeho bytí. A za takový rozhovor vám moc děkujeme.
Ani nevíte jak. No, také moc děkujeme. Také moc děkujeme. A pokud byste to chtěli prožít naživo, tak ještě jednou, jestli smíme, přijďte vědomně. Ne se dívat, ale prožít. Spolu prožít světlé nitky nad námi do Betlémské kaple 17.12. od 18 hodin. A vstupenky si můžete zamluvit na webu světlenitkynadnami.cz nebo Stromy a život. Tu budete mít pravděpodobně tady pod tím videem, budete mít všechny linky, můžete nám zavolat. A ti, co by třeba v tuto chvíli váhali nad tím, že na to nebudou mít, zavolejte, rádi se vám s vámi domluvíme. Protože tady nejde ani tak o to, aby jste se připravili o tuto chvíli, ale o to, abyste tam byli. Pokud to vaše srdce cítí a toužíte potom, buďte tam. Protože tento rok je opravdu velice důležitý pro ten příští. Ale kdybyste samozřejmě nemohli, tak stačí v myšlenkách a v modlitbách se spojit. A nebo tam bude někdo, kdo se podělí o tu světlou nitku. Protože... Ale určitě jsou lidé, kteří se nedostanou takovou dálku, tak určitě, jako i když se v touze nebo ve stišení ve svém domově spojí vzhůru, tak ty světlé nitky jsou s nimi také. Takže nikdo nebude ochuzený. Kdyby nemohl, že by byl třeba nemocný, tak zázraky se dějí na budeme celém světě. Budeme natahovat i pro ně. Budeme na vás myslet, na všechny. Budeme myslet na celý národ. Budeme myslet. A samozřejmě toto pozvánka platí i pro Slovensko, pro Slováky, Moravany, Slezany, Čechy, protože někteří se chtějí slyšet. Přestože se vnímáme jako Čechoslováci, tak všichni jste srdečně zváni. Přijeďte, přijeďte, bude to krásné. A to místo Betlémské kaple je tak něco nádherného, že to chce prožít, to chce vážně prožít. A moc děkujeme. Děkujeme vám, cestám k sobě. Že jste nás pozvali. A že nám dáváte tu možnost lidem pozdílet to, co prožíváme a vlastně i pomáhat. A jste toho součástí, protože vy jste taky takový nitkaři, kteří natahují svým úsilím a svými snahami světlé nitky k lidem. Takže děkujeme. Děkujeme. Krásné svátky.